Jdu ven, Melu, jo, jdu ven, počkej tady. No, můžeš. Buď mě teďka noknou, nebo vole se hrozně zasmějem, kámo. Mátěč. By se viděl, jak nokli, jak zabili Míška, kámo. Bys nevěřil. Jo, už myslel, že si to zrušilo. Mám že to přejel! Kámo, já zabil úplně všechno. Tam je další, jo, ty jsi měl 2 na tom. Jo. Ne, ono mě to zabilo už ta první, já byl na tom autě, kámo. Ne. No, ta druhá, ty jsi mi přežil. Ne, nepřežil, ono. Já byl jsem mrtvý od té první. Fakt. Ne, Kámo. Byl ta Kámo, první, C4 tě vždycky jenom nokne. Byl si noklej. Kámo, já seděl v tom autě. Byl si noklej. Možná, ale je to divný. Byl si noklej. Kámo, ale tak tohle bylo totálně legendární. Já ti říkám, že jsi byl noklej, kdybys tam nedal 9, tak jsi to přežil. Bylo to nejvíc legendární. Ty 2 byly zbytečné. Tak zbytečný, já jsem vůbec netušil, že jako přijedou... jakože za prvý, že toho prvního se daným autem ve dveřích. On se šel podívat, co to pípá a vykoupcený. A dobře si kámo vzal, když jsem si říkal, jestli to bouchne venku, že to nebude mít takový efekt a ty si prostě zbaláš do piču. Legendární. Snípek hnedka tady přede mnou, jo? Přede mnou. Kámo, dostal 4. Dorážo, je hned vedle tebe. Tady v tom baráku. Někde tady musí být. Ale mě ta zóna má jestli chytne. Ne, ty jsi kámo, Melu, ty jsi nezablokoval. Vlevo je Tě vyšla zóna, svině, kámo. Je tady u mě týpek, jo? U mě týpek, přede mnou. Jo. Máš tam na sobě smoke. Nemám. Chtěl by to na mě jeden hodit, ale resnout mě. Už běží. Je mrtvé. Je mrtvý. Jo? To nejsem. Je to 3 na 3, jo? Ty piču. Já nemám náboj, kámo. Vůbec. Ne, on mi to nadskočilo, je noklej. Je jeden. Kámo. Nebo 2, nebo něco. Jeden je noklej. Stihneš mě res? Mám mě res. Je to tam, ty vole. Kámo, já dal životní headshot, týpku, vidíš. Kámo, to byla taková rána. Chápeš, že to vyhrá ten random, kámo? Tak ten random, vole, to teda nevím, protože to, co se tady teďka stalo, vole. Já vím, ale jakože dal ty kuřata prostě. Takže kdyby jsme... Chápeš, on týpek vyběh spoza stromu, já jsem se like vyskočil jsem a v tom nadskoku jsem jakoby přimířil a vystřelil jsem mu na hlavu. Dobře, ty. Zaleknul, já myslím, že vyjde zleva a on běh zprava, že jo. Piču, ale dobře, týpek jako. Co, to byl random za všechny prachy, takzvaně, jo. Kámo, chápeš to, že já jsem dostal 2krát revenge, takže já jsem v té hře zabil 2 týpky, který předtím mě nokli. Jako to, jak se stane, tyjo? Týpek, chceš mu napsat, že si s náma dál? Druhý kuřátka? Jo, mě noknul do těla, vidíš to, mlátič mu mi nedal hlavu, jak, co to je, tyjo?
Že to jde teda opravdu, jak neuvědět na úplně, tak do... Kámo, ale proč nás... Čo? To nepřezná. Je geniální lokace, tady u mě je to super, ty vole. Já kryju pravou stranu, jo. Pepo, pojď k nám, Pepo. Běží vedle mě dupou. Jdou tady ke mně. Podvody? Tady. Je tady za tím stromem nokle, jo? Mám vyletět dron? Nabíjím. Ale letím dronem, jo, letím dronem. Jo, tady je. Že už 4 asi se serou. Tamhle. Jsou dva. Tam neběží. Pobíhám, jo? Stromem. Tady za stromem leží typek, nevím jestli je živý nebo mrtvej. Zelená, moje marky. Klauzol. Kuřecí dieta. Hezky pěkně. Týpek už se píchá. Ale kámo, měli jsme úplně strašnou kliku, vole. Zóny nám Že, typek, že jsme, no nejenom že zóny, ale že jsme nikoho neměli v zádech, jo. Že všichni byli Já prostě. Já jenom vynesu odpadky, jo? Tam nám hrozně píchnul ten Dejte emergency nějaké- pickup. Ten refreshment. A nechci se chválit, ale vybral jsem nejlepší místo na mapě, ale nechci se chválit. Super damage, 124. Kámo, já Tam prostě kámo, že jsem asi noknul, vole, 3 Kolik lidí, mám vole. já damage, vole? Prdeli, já jdu tady za kamenem. Tady mnou střílej. Je na ty žlutý. Teď se serou, měl bys Auta totiž podle mě. Nemám Pusně. No, rasuj. Mladíče, kryj nás, prosím. Nezapomeňte na ty v tom transportéru. Je to 2 a 2 a my. Tak klid. My máme zónu hlavně. 2 lidi zbývají. -1. Jeden člověk. Je tady. Kámo, já myslel, že to je mrtvola. Já bych se nechal úplně stejně s melunkem. Kámo, vy jste mě úplně vyschýzovali tím transporter, já jsem koukal úplně všude, ty vole. Oni měl střílet tím pádem tady celou dobu. Jo. Prava, a co jsem byl úplně mimo akci, vole, tam nikdo nebyl. Já jsem to říkal, že jak Melu našel těžák, takže nepochybuju. Jo, to bylo ložený. Už bude rovnou mé koncídnou, teď to nezdržujem. Bo. Jizoši, díky za hry. Já se dneska vyspat vůbec dřív. Jo. Hitler slinu, ty. Jasně, jsem řekl z Battlefieldu docela dost jako nahoru. Tady jsi hodně blízko, tady Jo, tak to jedna byla docela nahoru. OK. Zlevo!
Tady jsem měl hnedka. Otoč se, What? otoč se. Tam, vpravo. Otoč se. On není v tým modrý. Tady všichni. Kámo, ty trošku úplně hluchej, vole. No to jsem. No já je neslyšel. Ne, slyším. Kamo. Dva lidi. Absolutně jsem to neslyšel. A jeden musí být u tebe, že jo? Protože byli jenom noklí, ne? Jo, Oni už umřeli. Tak to jsou ty na tom Kamo, koupěčku. poslední člověk. Byl tam ten nahoře, ne? Jo, jo. Nahoře. To je Ne, velká nahoře. nevýhoda. Víš za ten šutr. Není v zóně, že jo? Kud po tenhle ten, no, pod tou zónou. Dílem budu ti říkat, to. Máš dron, můžeš se vlastně vyletět, kdyby si. No, pravda. Co mi ne... Hejbej se, ale to slyší hrozně. Pravo. Tam no. Ten stínek byl vidět, Stínovej. kámo. Jo. Jde na té skále. Vyleze na tu skálu. Jsem zvonil ona... Běží od tebe. Fuck. Zase šel dál od toho kamene. On bude muset jít, kámo. Zkus prostě počkat. Nebej se. Vlevo. Skála. Nahoře. Jo, to potlačí. Už. Yes. Je to tak! Kámo, ale bych v životě Kámo, nečekal. Ty kámo. máš ten zvuk nějaký dosranej, jako. Já to říkám furt, já prostě vůbec se... Kámo, kdybyste fakt drželi, možná by to bylo lepší, vole. Já mám jako, kámo, já nevím, jak funguješ, ale já mám třeba Discord jako na 50% než tu hru. Nebo to ne, jako já jsem ale fakt neslyšel nic. To nechá? Dobrý, to nevadí. To vás zatáhne na druhý místečko v tom Onegenius. Na tom kopci v tom smyslu. Já ti říkám, že já už byl docela 6krát mrtvý. Ti říkám. Že běhají do zóny a Melu běhá od zóny. Čím jak se přestří, pak zbyde jeden týpek úplně rozmrdaný. Pro jednou klikne a jsem nejlepší. Ani si do obledního pole schodne. Ne, kámo, z toho kopce ho musí vole vidět, vole. Ne, vole, si tady lehne mezi dvě Chceš tam, kopky, vole, pojď. Kopka se na... To je ono. To je ono. Já mám úplně Napičuje, že vole, on erekci. má, vole, ty výbavy a kdyby nešel ten takový baček, tak by byl úplně neviditelný, vole. No já mám takový ten, co má barvu jak sláma, že jo. Ten je nejvíc, kámo. Not good. Dobrý, ale oni jsou postaví. Oni nemůžou nikoho jinou jde, než to vy. Melu žádnej smok nepotřeboval. Oni si... Tam, střílej. Kurva, jak ho dodělal. Ale
ti říkám, že jsem skoupil kuřata, protože to byly ty nejlepší parcie. Já říkám, že by Co to je za čurák tam kempí, už si koukám tu kameru, jak běží po tom autu, no, si to nevšiml. Ticho. No, on neviděl, ty vole. Kamo 557, 10, 12, 13. Kámo, to je dobrý tým. Čumek hraje ten týpek. Ten to vyhraje. Aha. Budete dávat ještě další, nebo ne? Ne. Já tak se aspoň dodívám před ten týpek jako svině. Říkám, že... Ukazená, je to ta zeď. Čau. Čau. Já si dám se na domákama ještě. Ty Magore, jdi se vyspat taky jednou, vole. Už se 13. Kam oni jsou pod náma? Nám Čo? To je špatný. Tohle je... Krasu. Vás tam poslal panzer, jo. No, tak to je král, to je král. Venku tam. Jaha. Je tam venku. Jako... Já týpkovi tleskám. Tohle... To bylo na styl. To bylo na styl. Jde ti otevřel dveře tady mimo. Tak jo, mám. Sporek, no. Nice. Prostě jak to držel ten spray, vole. čipy pobere a jede. Tady nejsou žádný čipy, vole. Jak jenom prostě clip this, motherfucker. 100 nábojů, vole, jenom to držel. 400 nábojů. Držel to, jak mohlo to. Já vole, sorry, ale tleskám jim, vole, za ten pancer, vole, to prostě... jako sorry, ale flash a vyběhnu nahoru s pancem a jenom sup, bitches! A Shrimzy, vole, v tom PUBG, jak jsem dával dneska, vole, týpky vypnul taky dva, vole, jako tam běželi do baráku. No ale ty, kámo, zase to musím já odsrat, vole, já mám fakt smůlu. Proč to nemůže prostě naprat do vážiče, proč prostě do mě? Přebij si. Kdyby do vykoukla ta hlava, oh hello there! Hele, motherfucker. Hello motherfucker. Je tady, no. Zavřel jsi z dveře? No tak kámo, jenom čum na ty schody. Ty dveře, on by si ho slyšel, kdyby tam skočil. Je slyšel dupat, no. Může jít v okno, Další kouknout. zóna, super, další zóna, super. V okno nebo schody. Decision. Ty to chvilku přišlo, jak kdyby Melu exe přestal fungovat. To prostě zastavilo. Melu.exo. Kámo. Tam to zmizelo, ta smouka. A to jo. Já koukám, jak ho zmizel ten smoke. Smoke exe prostě, vole, vypnutej. Cože? Ten smoke, ten projekt to spadnul dolů. Bez prdele. Naproti. Naproti byl, naproti na střeše. Na střeše.
No, daj, dám to, tam, vidíš ho? Pojá! A Lutovi leží až do finiše. Kámo, 30 lidí. A pak jenom roztočí, kámo, kolo štěstí, vole. Předběž se, vole, nemáš tam stopa, ne? Zvedni si k té bedně ani na mrtvolu, kámo, to je největší trik ever. Kámo, to jsem viděl v tom PUBG Mobile, ne? Jo. Že máš ty emotikony, vole, že tam děláš, jsi noklej, kámo, to bylo nejvíc, vole. That was close. No není to jdeme dát další. Je to na díl. Držu botu, že jsou na 4, jo. To líp než Amelu hraje kruty, vole, budeš prdeli. Ajajajaj. Což nějak tušíš, že tam byl někde je? Jo. Rozstřílel. Čo? Pičo. Pardon. Je to tady. Vedle. Kámo, on dělá tu mrtvolu, že jo? Oni si mysleli, že je noklej. Neděje. Tohle se neděje. Debile. Kámo, to jsi úplně postral. Já ti prostě říkám, že si mysleli, že je noklej. Prostě jo. No, jak tohle stalo. Jak se otevřeli ty dveře, ty týpek tam jenom vlez dovnitř a... Já vůbec netušil. No prostě nemohli najít mrtvý střílek. Takže on tam leží i ve stílu, tam je takový divný stíl, oni ho vůbec tak neviděj. A Melu prostě rozbil tu hru úplně, on našel prostě glitch spot. Víš co, teďka vyskočí nahoře ten nápis, vole. Melusane has been kicked for inappropriate enhancement. Oj, tam vysypal všechny. Já ho poseru. Kámo, to je úplně takový. Baha, pravo. A dobrý jo. To byla jízda. Kámo, znáš takový ten mím, jak ten boss potřásá rukou tomu týpkovi. Tak to je takový to. Tome mi gratuluje k mému výkonu a vedle já vůbec netuším, co se stalo. Melu 5 kousků, AC 530 damage. Progres, vole, ne? Víš co? Týpek má Oko. 5. No jasně. Tak už je jaký. Tak už je jaký. To ti někdo řekl, jo? Tady někde byl jeden, Tamhle.
tady to, najdu to. Kámo, já si budu mít kuřat z randomu, vole. Jsou 2 na 1. A ty spektí z hrobu, veď? Já neměl jíla, no. Jdu přistávala, napích se na stožár. Tady je to narvaný boostama prostě v těch místnostech. A nikde nikdo. Jako ten loot, kámo, je prostě takovej... Já furt čekám, že to někdo jako půjde sebrat a já ho rozstřílím, chápeš? To bylo snabíjel teďka. Jo, tam umpa. No, dobrá zbraň, ty vole. Máme na střeše. Zrovna tam jsem se koukal, to budu rád. Zastav se. Po mě z těch apartmánů, že jo, já nemám v oko a se nemůžu kouknout, vole. Ajajajaj. Jak to bylo? Někde na klou? Ty střechy naproti ty střechy. Byly tady, no. Nemám šanci tady s kumpem a s... Darilem. Musím parkour. No to si píš, že se mi to povedlo, ale dost na hovno. Týpek. A tady týpek. Je to tam. Je to tam! Já vůbec nevím. Já tady skáču prostě těch oken, abych jako viděl. Podle mě tady tykon vykoukne. Přijď ze zora, kámo, jak to ví. Ne, nevím, vůbec se prostě potřebuji se kouknout na kilku, protože to... Nic, já potřebuji pomoct něco Jo, probrat. kouká tady na ty oranžový. Můžu zapát? Hoď tam něco aspoň, vole. Koum, jak je to žere. Kámo, to byl nejlegendárnější, kurva. Znovu. Je mrtvej a ten druhý taky, kámo. Kámo, tak to byl kůzol. Kámo, Nejlegendárnější historii. musíš jet do zóny opatrně. Kámo, tak ukradnou někomu tranďáka, tak to byl. Hoj, se vydal tou blue zónou. Cože? Tady po levý ruce. U tohohle skladu. Legenda. Kámo, já... Káme za lidi, ty vole. Kámo, miluju. Prostě se naučili hrát To jako jsou šerifzy, takový legendy do prdele, že prostě oni fucking do ksichtu ti naběhne z RPG. Ty čo, já se posledu. Ty krávo, tak to je, kámo, byl vidět ten projektil, jak ti letí do držky. Kamo, a kdybys třeba rozstřílel ten projektil, tak je to výhra, ale bohužel. Ty. No. Tady je má totiž. Blízko. Ty modrý dostal, jo? Dobře, Pepa, dobře. Že jeden člověk, pojďte k sobě. Headshot! That was a headshot! Nice. Bude hrot. Tam jsou smoky. Prostě když takhle, až dorazíme někam, tak si to hned podsmouku.
Tak to se vyleš, prdel, ty vole. Ty jsi mě zabil, kámo. Oh, to ty nejseš normální, ty vole. Kámo, tam jsme vyrazili k tomu plotu. Já začnu střílet do týka. A mě se ta zbraň dá nahoru, ty vole. Takže on může střílet do mě, ale já nemůžu střílet. Jsem ho chtěl přejet, ale on mě zajel, takže jsem musel vystoupit. Je to v pohodě, prostě nevím, já jsem vystoupil, střílel jsem do něj a mě se zvedla zbraň, takže jsem střílel do vzduchu. Ale pěkně, dáme, já dám to teďka zpětku další, jo? Dej. A dej nějak, nedávej moc na nás, ale dej někam jako Kámo, Boosty, berte si, co chcete. kdyby mi aspoň Melu nedal headshot, ty vole. No a teď se asi lehneme, nebo já nevím, tady pokryjeme. No, musíme někam do píče, protože ty kody Byl noklej, kámo, vidíme jsme nic. někde frajer ještě. Ne, tady to dobrý, nikam nepěpal. Jo, tady- to budeme někde. Tady to dobrý. On si lehnout a kryt strany, jo. Musíme, hele, hlavně, aby nešli tady z 240 můžeme hrát pod kopcem. No. Koukám na tu druhou, vole, stavbu, na tu zelený. Vypadá, že tam zvuk je, ale nevidím nikoho. No máte jít do 5. Play zóny někde. No máte jít do 5, prý. Jdeme si Berila, nemáme 5. Tamhle, týpek. Tamhle Dva. jinak. Na červený, na upnu. Já nevidím, kde. Mám granát. Dostal dvakrát na tým modrý. Je za strom. Ochu, to byl soustřel. Minus na modrý. A ještě někde, ještě je tady. Minus. Asist, nice. Máme zónu, no. Stejně bych se na to koukal, ty vole, jestli tam ještě někdo neběží z toho. Tamhle leží týpek a plazí se. Jo, neleží. Kámo, ty máš už ten naked. Já jdu tam mezi Jo, tím ten, má právě. já jdu tam mezi tím šutrem. Jsou tamhle ve smokách, jo. Já to nemůžu pingnout přes plot, ale na zelený. Aha, tak nic. To byl blbý nápad. Tak jsou tam, no, jsou na červený. Dostal hit jeden. Smukněte mě, tady já budu Já už podle mám stromu, jo. smoku, takže musíte být. Kryju to, vertikou. Tady Šli smouce nebo ne? jo, jsem ve slunce. Běžím, on tě hrozně tíkáš, kámo, pojď. Je auto. Asist. Jdu pryč, nebo vytykám. Nice. Resu. Dávám si first medkit, budu full. Jo. Kámo, on tě chtěl srazit, víš co? Jo, já jsem právě kvůli tomu šel. 4 lidi, jo? 2 lidi, určitě. Dva lidi. 2 lidi. A jsou nalevo, jsou vzadu na tý zelený. A ty někde. žlutý? Tamhle běží. No, No. Kámo, co? Jeden člověk, let's go. No, to byla šota jako píčo, ty. Mám BZ granát. Já jdu k tomu. Ale Melo, ty můžeš jezdit s tím autem a hledat ho, vole. Můžu, no. Tak já hru. Tak ho přejet, vole. Kámo, ty vole. Tady za náma někde. Jde za náma. Se zahožil slyšet. Tady je. Tam ležel, vole, zakrysenej, vole. Kámo, kdybyste viděli tu š... Máš NVIDIA něco? Ne, Jako ty nemáš Nebo NVIDIA jako- grafiku? no to asi jo. Si můžeš Či- zapnout to, co či mám já, Force že? něco, To si něco, můžeš- něco. Si můžeš zapnout ten, Takový to zpětný nahrávání, to minutu, že, ne? jo, že prostě já vždycky, když vlastně skončím hru, tak se mi otevře jako NVIDIA overlay a tam vidím všechny jako momenty, můžu se uložit. No. Zajímavý. Já myslel, že mu dám v prdeli, že jo. No ty seš, no jako vy jste oba, prostě tam jde o to, kdo bude mít víc Jo. no. A on má dole ty mrtvoly, takže on se není blbý. Zkus ho když tak jako píknout, jestli vole nelutuje ty healy, no. Ale jako je to tak... Ne, hoď flash. Hoď, máš flash. Hoď tam flash. Ty jsi legenda.
Kámo, Pičo, to jsem kámo. nejméně zasloužený kus. Kámo, ale Plazil jako se do zo. cesta k těmhle kuřatům. No, to by byla livována nespravedlností, vole. Kámo, zóny na píču. Kámo, ale noky, zase vole. jako aspoň musí říct, že jsem udělal dobrý kol, že máš píknout to, že si lootuje ty healy. Já ho tam někde tak jako slyším. Domů. Tam budou ležet, vole. Budou, no. Hezky. Co? Nice. Kámo, tak debilní hra, ještě zapomenu vyskočit z letadla, chápeš? Kurátka? Jo, já jsem ti říkal, že nás potahá. To byla jediná šance právě ho tam resnout. Tak... Pěkný. Jeden ok. Kámo, jen tam, já měl Tleskám, ty vole. Pěkně. Meluho klasika, vole. Surprise motherfuckers. Ještě kámo je podělalo, jak si... rozbili ty dveře tím granátem, ne? Jak můžu mít tam fungují? To je ten smrt. Mučí dělej. Zahoď ho někam úplně do hajzlu. Mláďo rukama, vole. No to ne, já taky dostal kámo insta hlavu. Mám asi. Melu, vole, už to lítá. Pepe, pojď Zabil res. insta mrtvý ten Pěte. Kámo, Melu vytřel celý manšaft, dobrý. Těžáková královna. Všichni mrtví, pojď. Pepo, resuj. Já to taky budu potřebovat, jo? Jeden typek na nás jde 120.